Ahoj, opět tě vítám na kanále Racuel TV u dalšího videa a dneska se koukneme na mapu z Československé socialistické republiky. Tady ta mapa vyšla v červenci roku 1976 a jedná se o třetí vydání. V té době tady tu mapu jste koupili za 2 československé koruny. Nejdůležitější částí na mapě je měřítko, to je 1 ku 1,5 milionu. Pro porovnávání mapy s buzolou, anebo například měření různých vzdáleností. Dále jsou to orientační výškové stupně, ale také i záchytné body v podobě hradů, zámků, památek, jeskyň, ale taky i vodních ploch. Dá se docela dobře všimnout na téhle mapě, že už v roce 1976 věděli, kudma povedou český a slovenský hranice. Já doufám, že tady ten typ videí se ti bude líbit. Já zkusím někam třeba podle téhle mapy pak časem zajet a nebo tady s tou mapou i pracovat. Nezapomeňte proto dávat odběr, komentář, palce nahoru a u dalšího videa zatím čau.